Tak ahoj, moc vás všechny zdravím a vítám vás u nového videa. Dneska tady bude omalovánka Country Life a pastelky Arteza. Mám tam takovej restík, který vám už slibuju dlouho, tak konečně na něj přišla řada na tenhle ten obrázek a dáme si ho tady takhle spolu. Bude to takhle formou toho zrychleného videa. Trošičku jsem to zrychlila a teď vám teda k tomu namluvím nějaký komentář, protože se mi úplně nepodařilo najít prostor pro natáčení, kdybych byla sama doma a byl klid, abych mohla tak nějak jako nerušeně mluvit na to video a nebyly tam slyšet různý zvuky, tak jako běžně zvuky domácnosti, co člověk jako má. I jsem to zkoušela jako natáčet, když jsem nebyla sama doma, ale tam bylo slyšet fakt úplně opravdu všecko. Stačilo posunutí židle, cinknutí příboru a ten mobil to nějak jako natáčí úplně jako strašně zesíleně tyhle ty zvuky. Já jsem si říkala, když jako zalezu takhle do koutku místnosti a budu vlastně jako dál, takže to nebude slyšet, ale bylo to slyšet teda opravdu hodně, takže to jsem teda zavrhla, takhle natáčet teda jako nemůžu, to bylo nepříjemný ty zvuky v tom videu, takže jsem pak ještě chvíli čekala, jestli jako se mi naskytne nějaký čas, jako příležitost, jestli budu moc natáčet, bohužel, jako to úplně nevyšlo. Zase, když jsem i byla na chviličku sama doma, tak jsem zase třeba nemohla v tu chvíli natáčet, neměla čas, musela jsem dělat něco jiného. Takže to vyřešíme teda takhle, protože buď nebudou ty videa vůbec, anebo budou teda formou takhle, že to natočím vlastně kdykoliv, můžu takhle natáčet, že jo. Ty zvuky potom to úplně stlumím, ten zvuk vymažu a takhle vám to přemluvím, takže snad to bude takhle v pohodě. Teďko momentálně jinou možnost jako nemám, no, jak to v tom našem pidi bytě udělat, no, protože máme prostě jenom ložnici, tam nemám žádný stůl nebo něco, abych tam mohla se zavřít a natáčet. A pak máme jenom obytný prostor, prostě obývák spojený s kuchyní, no, a v tom nic moc nevymyslím, když jako sama doma teďko nebývám, no. Takže takhle, zkusíme to takhle, když to takhle bude vyhovovat, tak budu natáčet takhle a když to vyhovovat nebude, tak bych asi jako musela natáčet fakt úplně jenom výjimečně, ale teďko se mi to za nějaký měsíc, 2 nepodařilo prostě, takže takhle, zkusíme to takhle a už to nebudu okecávat, takže snad to bude v pohodě. Zase aspoň se na ten obrázek toho, nebo na to video stihne vlastně víc tom obrázku a potom mě jako v průběhu, nebo když už jsem to natočila, tak mě napadlo, že jsem mohla aspoň část třeba toho videa natočit jako v reálném čase, abyste líp viděli ty pastelky, když takhle je to vlastně to video na ty konkrétní pastelky, na to hodnocení a tak, abyste jako viděli, jak ty pastelky pracují v tom reálném čase, jako jak chytají na ten papír a tak. Takže to do budoucna ještě tak nějak zlepším, že aspoň část toho videa nebude zrychlená, ale pak ji taky takhle namluvím, no, takže uvidím. Teď jsem zase delší dobu natáčela, takže do toho musím zase nějak jako nastoupit a trošku si to zase osahat všecko a vychytat ty chyby, no, takže zatím takhle a pak doufám, že to budu zlepšovat. Takže tady na začátku toho videa jsem vám ukázala pastelky, které jsem použila, takže to si když tak můžete stopnout, vrátit se a stopnout to a kdybyste náhodou chtěli ty stejné odstíny, měla jsem je takhle vyfocený, tak jsem to dala do toho videa jsem to přidala, ale myslím si, že většina z vás asi úplně stejně nepojede odstíny podle mě, takže, ale když už jsem to měla, tak jsem to tam dala. A teď teda k pastelkám Arteza, no. Co bych vám ještě řekla, co jsem v těch předchozích videích o nich neřekla. No, strašně jsem překvapená, že ty pastelky chytají úplně stejně na jakýkoliv papír. Což se u těch předchozích, co jsme vlastně takhle měli ty videa, jakože nestalo. Nebylo to úplně všude. Vždycky se někde na nějakém papíře chovaly třeba najednou jakože jinak. Třeba, že se zdály nějaký pastelky třeba tvrdší, i když na jiném papíře byly jakože měkčí, nebo hůř chytali, byly najednou třeba míň jako, že se zdálo, že dávají míň pigmentu a u těch Artéz to vůbec není. Ať je to nějaký lepší papír, nebo v tomhle případě
amazoniácký papír, tak fakt jsou pořád jako stejný. Vůbec jsem jako nezaznamenala nějakou chybičku nebo že by to dělalo nějaký problém, takže jsem fakt pořád jako překvapená. Takže to bude takový jako rychlý, jednoduchý hodnocení těch pastelek, pořád jsem z nich úplně unešená a fakt krásně se chytají na ten papír, krásně se mezi sebou mísej, prolínají se ty barvy. Vrstvení jako nějaký velký vrstvení jako nedělám, jo, ale i to vrstvení, co jsem jako tak zkoušela, tak jako jde to prostě, když třeba jsem potřebovala něco ještě někde stmavit nebo zesvětlit, tak ta pastelka tam pořád jako je vidět, jo, i když tam je taková větší vrstva. Ale jinak já maluju takhle pořád stejně, jakože od té nejtmavší, pak nějaký světlejší odstín, nejsvětlejší, takže to je spíš takový jako prolínání těch barev než nějaký vrstvení, no. Ale myslím si, že nějaký jako takový vrstvení tak jako normální by asi taky zvládli, no. Nemůžu posoudit nějaký to jako, že člověk dává 10 vrstev, jo, to prostě nevím, no, ale takhle na tohleto běžný malování jsou jako úplně v pohodě, no. A hlavně fakt si tě chytej na ten papír, úplně jsem z nich jako nadšená, no, takže si tak říkám, že jsou podobný třeba těm, já nevím, takovej podobný typ, takový voskovitější pastelky, ne nějaký suchý, krásně kloužou, takový jako máslíčkový, takže jsou podobný třeba Castle Art saplý s pastelkám, nebo řekla bych, že trošičku třeba i těm ArtX pastelkám, nebo ty Amazon Basic, Limidix, takový jakože podobný typ, ale z těch všech asi jako kdybych si měla vybrat, tak zatím jsem teda pro ty artézy úplně jako všema 10. Že klidně bych se bez tam těch jako obešla, no, ale to ještě uvidíme, budem pak snad jako časem dojde i na ty další pastelky, tak uvidíme, no, ale určitě artézy v mý sbírce mají svoje místo a jsem ráda, že je mám. Takže to budou takový pro mě pastelky, když nebudu chtít řešit jako jaký papír, jaký pastelky, aby si sedly, protože to kolikrát teďko musím, protože už mám plno pastelek, o kterých tak jako vím, že úplně neseděj si s každým papírem, tak tady jako není potřeba to nějak úplně řešit, takže když budu chtít rychle vzít jakýkoliv omalovánky, pastelky, tak asi přijde zatím, teda než otestuju ty další, přijde volba takhle na ty artézy. Takže lístečky budou skoro hotový a za chvíli se teda přesuneme na obrázku k dalším objektu, ale chytají fakt stejně. Ani nějak jako, že by taky se mi třeba stávalo v pastelkách, že se vlastně jako třeba lišila různý ty odstíny pastelek, že se třeba lišily, že nějaký byl tvrdší, měkčí. Tady taky. Všechno mi to připadá stejný, krásně jakože takový máslíčkový. Neřekla bych, že jsou úplně měkký, celkem si jako tu špičku držej, ale jako takový středně, no. Středně měkký, středně tvrdý, jako celkem, když potom člověk chce jako opravdu mít tu špičku, tak jako celkem častěji ořezávám, no, protože oni mají to je snad jediný mínus, který mi na nich trošku vadí, a ono to není úplně mínus, no, ale jako mě to trošku vadí, že mají tu tuhu takovou jako silnější, no, takže když pak člověk potřebuje špičku, tak musí ořezávat častěji. No, ale přestala jsem je teďko dávat do toho freskového, protože to dělá takovou, to mně připadá, že trošku možná to ty pastelky jako zkracuje, jakože víc, než je úplně potřeba to freskový, takže tam spíš teďko dávám úplně jako, no většinu pastelek dělám v tom, ořezávám v tom freskovým, ale tyhle ty jako, jak jsou takový skvělý, tak si je chci trošku jako šetřit, takže jsem zase vytáhla tégal ořezávátko a na 3 to teda, nedělám úplně ty nejkratší špičky, ale na 3 to ořezávám v něm, protože když si to chci jen tak trošičku jako přiostřit, tak mně připadá se zbytečný
to dávat do toho frézkového a dělat nějakou mega špičku. Takže tak, tady jsem zase vzala 3 odstíny takhle dohromady a pak krásně se to prolíná, nemusí člověk ani nějak moc tlačit na ty pastelky, takže já jsem jako spokojená. Mám jenom tu 72 kusovou sadu, měla jsem i tu velkou, ale pak jsem ji nějak jako záchvatovitě najednou prostě prodala, takže teď si tak říkám, že jako to jsem třeba jako nemusela, ale tak jako mě ty odstíny asi stačí i tady v těch, no. V té velké sadě tam jsou i ty metalický a ty moc jako, nebo těch mám dost jako z těch ostatních sad, takže to zase tak jako nepotřebuju a aspoň jako není zase takovej problém s výběrem těch odstínů. Mám asi možná radši ty menší sady, nějak se mi s nima asi líp pracuje. No. Zatím mi stačí tyhle. Kdybych náhodou chtěla kupovat ještě další pastelky, ale jako asi ne, no. Asi mi stejně vydržej, i když si je budu jako šetřit, nebo i když se šetřit nebudu, tak mě vydržej dlouho, protože teďko zase, že jo, za chvíli je odložím a budu malovat zase s jinejma, no. Takže to je, myslím, na dlouho. Myslím si, že není asi potřeba si je šetřit. Ale jsou fakt super. Takže kdyby někdo chtěl jenom nějaký jako pár mít pastelek, ne strašně moc, tak ty Artézy fakt jako můžu za mě doporučit. No. Minimálně takhle na ten styl kreslení nebo malování, jaký teda jako používám já, no. Na nějaký velký vrstvení, nevím, no, ale já jsem s nima teda spokojená. A teď nevím, co vám budu říkat dál, protože už se tady asi opakuju a fakt ani nejsou nějaký věci, které by mi na nich vadily, nebo že by to dělalo nějaký problém, jako třeba ty předchozí, že občas někde byl problémek, ale vlastně co jsem asi ve 2 odstínech se mi stalo, že tam byl takovej jakože nerozmíchaný pigment. Fakt jenom taková malinká tečička, která když se jako vydloubla nebo okreslila, tak pak už to zase bylo v pohodě. Takže nebylo to jako, že by to bylo v celé té tuze, ale fakt jenom malá ťupka nějakého nerozmíchaného pigmentu a to se okreslilo a bylo to zase dobrý. No. Takže jedině tohle plus ta tlustší tuha. No. Jinak jim fakt nemám vůbec co vytknout. No. To je přesně takovej ten typ pastelek, který mě vyhovuje. Takový jakože voskovější, klouzavější, krásně se prolínají. Takže to je přesně takovej ten můj jako ideál na pastelky. No. Jediný, co jako takový estetická záležitost, že se celkem to stříbrný ražení na těch pastelkách jako ošoupává. No. Takže asi nebude za chvíli třeba i vidět ten odstín nebo tak, no, protože se ošoupává docela dost. Když si jako takhle, já jsem zvyklá takhle na ten rozmalovaný obrázek si ty pastelky jako zgumičkovávat gumičkou, takže se tak jako o sebe odírají, takže někde už jako vidím, že to je po těch pár obrázcích jako obroušený nebo tak, no, ale to jim jako zase odpustím na to, jak jsou skvělí, tak jim to asi odpustím. No, jinak na tom plotu a pak dole ještě, jak to taky budeme mít tady ještě ve videu na tom kyblíčku, tak tam jsem si dala podklad inktenskama, vlastně i to pozadí je inktenskama, takže vlastně na tom kyblíčku uvidíme i, jak chytají na ty inktensky a taky úplně chovají se prostě pořád stejně. No. I na tom podkladu dá se říct, že by tam ten podklad ani být nemusel, protože jsou skvělí i bez toho podkladu. No. Takže. Ale chtěla jsem to vyzkoušet. Vždycky to asi takhle při tom testování těch pastelek chci vyzkoušet, jak je to s podkladem i bez podkladu, protože ten podklad jako dělám často a to už jsem říkala, že mi jako
dělat ten podklad prostě baví i samotný ten proces, jakože si jen tak nanesu tu inktenskou, dělám ten podklad, rozmiju tím štětcem, tak i jenom pro ten samotný proces toho malování to tak dělám, ne, že bych si úplně musela vždycky usnadnit práci tím, ale prostě mi to baví, no. Když třeba nemám chuť jako na pastelky nebo nějaký stínování, tak vemu jenom ty inktensky a předpřipravím si vlastně takhle ten obrázek. Někde to na některém papíru, když třeba je kombinace nějakých pastelek, který na ten papír třeba tak úplně nechytají, tak ty inktensky jako pomůžou, ale tady třeba v případě těch Artés fakt jako není potřeba ten podklad dělat. Tak a teď, co vám budu povídat dál? No, o artézách asi už nic moc nevymyslím. Co se týče ořezávání, tak to jak v tom frézkovém, tak i v obyčejném, nebo ten tégal jsem zkoušela, nebo pak i takový to od Faber-Castell ořezávátko. Jako nezlomila se mi zatím nikdy při ořezávání. Ta touha taková silnější, takže neláme se, takže to tam taky není žádný problém, prostě úplně bezproblémový pastelky, no. Kdysi dávno jsem viděla, to jsem myslím taky už říkala, kusovky těch Artés na Amazonu, že se prodávaly jakože po 3. Cenově to úplně jako moc výhodný nebylo, ale kdyby někdo potřeboval doplnit, tak asi jakože hodně nějaký třeba oblíbený odstín, tak by se asi dalo, no, zase aspoň, že nějak ty kusovky jsou. Mohly by být třeba časem i u nás v obchůdcích, že jsem koukala, že třeba i Castle Art Supplies mají kusovky na Radosti, tak třeba ty Artés by taky mohly časem se někde objevit, teda jestli se neobjevily. Já jsem teďka už jako fakt dlouho po ničem nešmejdila, protože ty nákupy už jako neplánuju, no, jako, nebo já bych klidně i plánovala, ale prostě není jako co a není moc jako ani chuť na ty nákupy, no. To jsem se jako tak teďko přistihla, že vlastně ani moc dřív jako jsem úplně hltala každý sbírkový video a nákupový video, kdo vydal a teď jako jsem se přistihla, že už mě ani moc ty videa tyhle ty takhle jako sbírkový nebaví, že spíš jako na nějaký ty malovací, ale jak ty sbírkový, tak ty jakože nákupový moc mě momentálně jako no, jak nemám chuť na to nakupování, tak moc ani na tyhle ty typy videí teďko nekoukám, no. A nevím, co by se muselo stát, aby přišla chuť nakupovat, protože fakt spíš jsem teďko pořád v tom rozpoložení, že se mi zdá, že toho mám zbytečně moc a nemůžu to v životě jako vypotřebovat a takže asi nevím, no. Ani nevím, co bych ještě jako měla nakupovat, no. Furt jako si myslím, že možná ty Harmonius, jako ty Castle Art Harmonius, nevím úplně přesně ten název, prostě takový ty s těma specifickýma barvama, ale pak vždycky, když se na ně jako podívám se na ten vzorník, tak si vždycky řeknu jako, že tenhle odstín tady máš, tenhle odstín jako hodně, tam je třeba podobných odstínů, co mám třeba i v těch pastelových astrách nebo v těch Wurtfunerech podobný. Pak, že takový ty fialový, tmavě zelený, no to mám jakože i v jiných pastelkách, takže takhle je to asi super, že by to člověk měl v sadě jako u sebe a nemusel to vybírat z různých sad jako někde, ale kdybych se jako dala tu práci a chtěla ty odstíny, tak myslím si, že je tady poskládám i z těch pastelek, co tady mám, až třeba na pár nějakých výjimek, no. Takže uvidíme. Co se týče omalovánek, tak to taky vůbec jako to. Možná pár nějakých by se jako našlo, si říkám, možná se udělám na ty Vánoce radost, ale uvidíme, no. Si říkám, že bych si mohla pořídit ty, kdyby už něco, protože nemám pořád žádný omalovánky od Kanoko, takže teďko jak vyšly ta Leonova cesta, nebo jak ono se to jmenuje,
tak to mě jako zaujalo, protože jak je to tam rozdělený i na ty roční období, takže to, jako na to slyším, na takovýhle, jako, že na ty roční období to jako můžu. Takže to si říkám, to by mohla být moje první jako omalovánka od Konoko. Ale zatím úplně není tak jako to na pořadu dne, jako možná tak třeba na ty Vánoce, ale uvidíme. Nijak na to nespěchám. Takže teď jsme se tady přesunuli na prasátko. Tam jsem teda vůbec nebyla si jistá, jaký ty odstíny použít, takže to bylo taková jako zkouška, co to jako dá, protože ty odstíny takový, jakože, co jsem tak jako měla v hlavě, tak ty se mi jako nepodařilo. To jsem myslela takový jakože růžový, ale takový jako s šedivým jako podtónem, jako takový, ale to jako tady jsou v těch artézách ty pastelky spíš takové ty odstíny takový jako křiklavější, no. Není to třeba jako pastelky od Derwentu, kde jsou takový jako tlumenější ty odstíny, no. Takže tady jsem to tak nějak jako zkusila takovou jako světle hnědou a pak jsem vzala takový ty tělový a růžový a něco z toho vyšlo, no. Takže to jako, když takhle se míchají ty barvy, tak jako nevíte úplně přesně, co z toho vyleze, takže si člověk musí počkat nakonec, ale nakonec jsem celkem jako spokojená. Když tak jako tenhle ten obrázek v téhle omalovánce mám ještě jednou a pak ještě mám dokonce znova ještě vlastně ty obrázky, všechny, co jsou tady v té omalovánce, tak je mám ještě v takový tý tlustý, jak je tam 100 obrázků, ty Country Collection nebo něco takového. Takže ještě budu mít jako 2 příležitosti, jak si ty prasátka zkusit ještě znova, no. Ale to jsou takový milý obrázky tohleto, takže asi by mě ani nevadilo, že bych si je někdy časem dala zás. Tady na tu trávu, tam jsem myslím taky použila inktentskou, plus ještě navrch nějaký 2 odstíny, takovou světle zelenou a žlutou na rozblendění těma artézama, no. No ten podklad je docela jako, asi to trošku usnadní tu práci, protože pak už vemete vlastně, máte tam ten podklad, pak vždycky vemu nějaký třeba tmavší zelenou, jakože kde udělám stíny a pak už to jenom rozblendím třeba žlutou, teda tady v případě té trávy, takže vždycky třeba tmavší odstín nebo nějaký hodně tmavej, zase hodně světlej a už pak nemusíte jako ty mezikroky, nějaký ty střední odstíny brát. Takže to asi takhle jako ty obrázky s tím podkladem občas taky takhle budu jako aspoň místama, někde podklad jo, někde podklad ne a jakože baví mi to takhle, no. Všimla jsem si, že mi celkem ten mobil tak nějak jakože zaostřuje, nebo že to tak jako problikává, že někdy to je jako najednou tmavší ten obrázek, někdy zase světlejší. Takhle je to spíš jako moc přesvětlený. Takhle v reálu, jak to vidím teďko, tak není to takový jako, že úplně jedovatý ty barvy, no. Tenhle ten telefon to nějak jako zvýrazňuje, no. To už jsem myslím taky říkala, takže no, musíme si vystačit s tím, co je, no. Úplně jako ten telefon mám relativně novej, takže úplně teďko není na pořadu dne, že bych kupovala novej, takže snad to bude takhle v pohodě. Já si stejně myslím, že většina u toho videa spíš malujete a jen tak občas podíváte se na to video, na ten display nebo podle čeho, na co koukáte, že jo, na to video prostě. Nebo aspoň já takhle většinou, jako pustím si to k malování a pak spíš koukám do svýho malovánky a jenom tak občas zvednu hlavu, co se děje na videu, takže doufám, že to tak máte taky a nějaký chybičky v tom natáčení tak nějak jako se přehlídnou, no. Já už teda teďko momentálně, když namlouvám tohleto video, tak mám natočených těch videí už víc, takže minimálně blízké budoucnosti nějaký videa budou, což teda teďka už můžu slíbit, protože jenom už potřebuji je namluvit a to, když to takhle mám už natočený, takže to namlouvání, to už si pak zalezu tady někam do ložnice nebo
nebo jako kde se člověk může zavřít, což je vlastně jenom ta ložnice. A tam teda jako ten klid je, takže to bude snad v pohodě, to namlouvání, a takže mám už vlastně připravený i ten obrázek z toho Sagoru, jak je tam ten skřítek s tou myškou. Tam teda jsem měla trošku jako technický problémy s natáčením, protože, a všimla jsem si toho teda až úplně na konci videa, tam mi to jako problikává a zaostřuje mi to vlastně obličej obrázku na druhé straně. Takže tam to jako bliká celkem dost, ale říkám si, když už jsem to natočila, tak to jako dám, ale bude to takový jako trošku blikací, no, což mi docela jakože mrzí, ale uvidím, no, až to budu teďko namlouvat a uvidím to video celý, tak doufám, že to nebude blikat jako celý to video, no. Bohužel jsem si toho všimla až pozdě, že mi to vlastně jako zaostřoval ten obličej na druhé straně, ten telefon, no, a jak to zaostřovalo, tak to pořád jako blikalo, no, takže na to si budu muset dávat pozor. Zase se do toho natáčení musím nějak takhle dostat a vychytat všechny tyhle ty chybičky, no. Tady teda takhle můžete vidět, jak ty artézy chytají na ten podklad. Je to takový asi, že člověk nemusí dávat tolik vrstev, ale stejně asi tam dávám víc těch vrstev, no a to já jsem asi tak nějak jako zvykla. Asi nedokážu úplně jenom, když mám takhle ten podklad, jakože udělat jenom trošičku pár stínů jako tou pastelkou a nechat to bejt, no. Takže stejně většinou ten podklad celý jakože zakryju dalšíma vrstvama pastelek, ale i tak je to možná trošku snadnější, no, ale já si spíš myslím, že možná ten podklad v mém případě si dělám fakt jen hlavně z toho důvodu, že mi to baví, než abych si tím něco usnadnila, protože pak to stejně celý zakryju několika vlastně různýma odstínama těch pastelek, tady jsem taky použila, no, jako jich víc, no. I když si třeba myslím, že jich bude stačit jenom, jak jsem říkala před chviličkou, ten nejtmavší a nejsvětlejší, tak stejně pak jako na té trávě to třeba tak bylo, ale pak zase někde, kde to potřebuju tak mít víc takový vyhlazený, tak jich použiju taky víc, no. Takže úplně nevím, jestli to je v mém případě nějaký usnadnění, ten podklad, ale jako baví mi to. A chytá to jako ty artézy i na tom podkladu super, takže za mě fakt úplně skvělý pastelky. Takže za chvíli se budeme blížit ke konci videa. Takhle, jak to mám jako natočený a takhle to musím namlouvat, tak se musím nějak jako trefit do toho konce, aby se to nějak neuseklo. Což taky už jsem zase dlouho takhle nenamlouvala, tak doufám, že se teďko všechno podaří, že až si to pustím, tak tam ten zvuk fakt bude, protože jednou se mi stalo, že jsem tady takhle seděla u videa, namlouvala ho, ale já zmáčkla jako jiný čudlík, že se to video normálně jako přehrávalo, ale nezmáčkla jsem ten čudlík, jako aby se nahrával ten zvuk. Takže to jsem tady pak jako zjistila na konci videa, že tady vlastně celou dobu mluvím a žádný jakože zvuk na videu nebyl, takže to bylo jako super překvapení, ale teď myslím, že mi tady jede snad všechno dobře a bude to v pohodě, uvidím ještě jak hlasitost, to bych když tak potom zvýšila ještě v té aplikaci, kde to upravuju. No a myslím si, že to takhle bude snad v pohodě. Mě docela baví takhle tyhle ty zrychlený videa, když k tomu jakože někdo namluví ten komentář, no. Úplně jako s hudbou to dělat neplánuju, protože to myslím si, že by zas tak asi, nebo beru to podle sebe, mě moc ty videa s tou hudbou nebaví, to vždycky jen tak jako proklikám, abych viděla, co tam kdo maloval, ale jinak jako to jako není moc video k malování, že jo, když tam jenom vám hraje hudba. Jinak jenom tady změna, tady jsem vzala zlatou koresku a doplnila jsem ji žlutou artézou. A je to taky takový, jakože taková, když chci takový rychlovka, jako rychlovka zlato, jakože chci to mít zlatý, ale nechci to úplně nějak tady jako x odstínů brát, tak takhle to je takový, jakože moje zlato, jenom prostě zlatá jakákoliv pastelka a doplněný žlutou. No a pak tam někde jsem udělala ještě nějaký odlesky bílou poskou, ale v průběhu toho obrázku mi dopsala, takže tam moc ty bílé posky nemám v tom hotovém obrázku. Tady jsem ještě vzala
šedou a dodělala jsem ty kamínky a bude obrázek hotový. Tak jo, tak posledních pár vteřin videa, tak já se s váma teda začnu loučit. Moc děkuju, že jste se koukali, když tak mi napište, jestli takhle ten formát bude v pohodě, kdyby ne, tak nejsem teďko prostě schopná nějak to natočit jinak, no, takže doufám, že to v pohodě bude a mám teda natočený ty další videa, tak ty taky namluvím a postupně vám je tam nějak nahážu na ten YouTube. Tak se mějte hezky a ahoj.